Jen to stačí to prostě, že to. Už rovnou žád. To zapí? Jo. To dělá nějak jak čelo, no. To lážeš? A to je leka pro píči. To je ta sule. Povedli to? No. Takže. Ahoj. Čau. Tady máte důkaz. My jsme to fakt udělali. Zanesu? Jo. Moje. Jde do píči. No fajn, no. Ty kámo. Takže 3. Ty vole, já se pobleju. 2. Ještě ne. 1. A to je nějaká moc vrcholový. Tak ona se kouký na mě, tak Jo, fakt. fajn. Počkej, jde to pustí. Já se ještě potřebuji napít. To je dobrý. Tři, 2, 1, teď. Ty vole. No.